Ale my nemáme papír na záchod. Ty svíčky schovejte si. A tam toto patří. Pomalu. Tečla do krámu a dole, jak jsou hádry a dole je Větnamci, ne? A já jdu s táčkou, ona, pojď, kam jdeme? Jdeme do krámu, ještě víno si koupil. A brala jahodový tam je, ne? Víno. A ona nechce jahodový víno, no? Vidíš, Veru, no? Veru. Ale vidíš, Veru, že jahodový víno je? Jahodový víno. Já nechci. Já chci. Já. Já si dám. Jiro, rozsvíť, Jiro. Rozsvíť. Ale to nepořízka. Hej. A proč, jako důvod? Tak běž. Tady se Marie se nebou milion týdnů co jí. A pak je to nepořízka. Všechno ten. Pozor. Tam Libovi týdnů co jí. Růžo, jdi dolů. Hej, Martinku, koukej. Sedni. Já bych si to svede, ne? Tu velký, nej, začíná. Taky, tam už se to rozstřelilo. Dobře, jdi tam. Máš, chcete se mnou fotit? Já nefotím. Jo, tady. To je šlehačka. To není šlehačka, mají majonez. No tak tu tak se zabije, Ježka. Tak já to se dáme do poličky. To se jí. Všechno